Ahoj, jak se dneska všichni máte? Doufám, že skvěle. Právě jedeme na naši dovolenou po Čechách. Ještě jsme v Praze. Velinka už za chvíli bude spinkat. Moc se těšíme, taťka řídím, my jsme vzadu a až tam budeme, tak vám to ukážem. Velinka už se tady hraje, jsem jí tady udělala hrací koutek a teď se jdeme podívat do hotelu a co všechno tady je. Spacek štěká, viď? Hav, hav. Krásnou hernu. Chodíme v Praze do Brumbambule a tady je to teda ještě takové jako hezčí, mi to přijde. A tady je to taky pěkné, ale tady je to takové, jsme tady sami, tak to je to vlastně nejlepší. Mají tady trampošku, kuličky, Velinka se to tady jako dost užívá. Vy, Velinka, má mě trampon, rozbožňuje skákání. A co nám tady líbíme teď? Dva bazény, venkovní bazén, vnitřní. Výřivky. Už jste šít? Ne, ty chceš někam ještě vzala. Tak já musím někam jít. Je to tady jako moc hezké. Líbí se nám to, jak dělané pro děti. Takže to je na tom dost dobrý. Tak zatím. Hodiny tam jsou, no. Hodiny jsou tamhle. Beli, jak dělá kočička? Ahoj, právě jsme na výletě do Brna, budeme se stavovat v obchodku Pošmí, to je obchod s krásnýma šatičkama, například tyhle mám právě odtamtud. To byla moje úplně první spolupráce, takže se tam moc těšíme, podívám se na šaty a doufám, že tam budou naši staří známí, hlavně Evička, na to se hrozně moc těším. Potom půjdeme do centra a také se podíváme, co všechno krásného tam máte a pak se vrátíme zpátky do hotelu. Oh, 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 oh
jsme na náměstí Svobody. A tady vám jenom ukážu, jaké jsem si koupila šaty. Mám tyto pruhované s kraječkou a potom jsem koupila tyto květované s takovými volánky. A... No, to je bík. Trávíme čas ve sportovním koutku a v herně. Ben se z doma líbí, mají tady šipky, kulečník, basketbal, stolní tenis. Je to jako pro děti tady hrozně ideální. Mají u snídaně taky dětský koutek, tak se v klidu nasnídáte. I tam mají vlastně nějakou přesnídávku, měli u snídaně, což je super.
my jedeme domů, moc jsme si to užili. Tak doufám, že se vám vlog líbil a uvidíme se zase příště. Ahoj!